Eureka, Bejček 11 vás zdraví u naší další herní série Need for Speed Most Wanted, tak jdeme pokračovat dál. Tak. Už nám chybí jenom závody. Tak jdeme na ně. Knockout. Snad se nám bude dařit. Máme to. Takže počítejme, že jsme zašli 49 zhruba. No, nevím jak dlouho hrajem. Jsem se nedělal na čas, ale zhruba. Takže dáme okruhy další. Tak jdeme na to. Thank you.
trošku. Tak, jdeme na další. Poslední byla? A moje oblíbené. Toolbooty.
skáču. Tak další závod splněný a ještě jeden, aspoň myslím, že už jenom jeden. Jo, poslední, pak se ještě podívám, jestli máme opravdu všechny milníky splněný. We'll be right back.
Výborně. Tak se podíváme, jestli máme úplně všechno hotové. A jestli můžeme jít na dalšího boce. Tak jo, splníno. Milníky. Splníno. Takže půjdeme na JB-ho. Joe Vega. Pokud se ti podaří zvítězit, upoutáš na sebe pozornost. Nezapomínej na policisty a svou prémii. OK, tak jdeme na ně. Radar drak, ale ne drak. To možná zabere díl, než jsem čekal. Tak jdeme na první radar. Má pěkný Viper. Doufám, že si ho vylosuju. Tak, první závod by šel hned na popii. Teka drak, tam se budem trochu asi trápit. Ten nesnáším. Nevím. Ale dobrý.
Dostal jsem se do zera. Viděl, že tam, myslím, byl napálil do auta, takže byl zhrnut teoreticky, tak tam už odlážu plážu. A je pohoda. Poslední dál. Mám tě. A to byl takový krušný začátek, jo. Takže dalšího jsme udělali. Takže zkusíme si vybrat toho Vipera. Zkusíme to. Máme ho, máme Vipera. Takže dáme si unikátní díly pro výkon. Unikátní díly motorů, no prosím. A další už je trojka, Ronnyho už známe, jsme s ním závodili, na začátku úplně, jestli si pamatujete. Další závodníčku a... Mně přijde moc mokrované. Rok. Razor straší. Number 4 on the blacklist. Sounds good, doesn't it? You should also know that the word on the street is Razor's running scared. Everyone knows what happened. Your business with Razor is just that. Takže my se dáme na základnu.
Evolution prodáme. Pa, pa. Tak to budeme do Vapera. Podíváme se mu, co mu tam můžeme dát a co ne. Necháme to tak, jak je, tak se mi líbí. Motor. Na Ultimate. Jo, ještě vylepší. Družení Ultimate. Skok na základnu, ještě dotuníme tento autíčko, i když to nemusíme. Ještě dotuníme v kurvečku, co jde dát, podíváme se. Jestli jde něco dát nebo ne. Korvetku budu mít na poldy. A Vajpříka budu mít na závody. Jde. Obzkouším si ho na radarech. A jinak se podíváme, co nás čeká všechno. Závody. Drak, tak dám si ty radary a pak ještě drak. Ten nesnáším. Takže šup. No prosím. Jdeme na další. Tak jdeme na něj. Ještě jeden tam je. 280. A ještě si dáme ten drak, teda než to ukončíme všechno. Aby jsme měli z krku, to je závod, jediný závod, který nesnáším hodně. Tak jo, jdeme na něj.
Jojojojoj, kousíček. Kousíček chyběl. Takže znova. Držím asi, no. Mi tam vyjel. Paráda. Mám tady výsledky? Nikdo nebyl zrnut. Tak to bysme měli. No co ne, mám nejméně rád, máme za sebou. Takže dámy a pánové. Máme 74% hotových. Vy lajkujte, sdílejte, odbírejte, komentujte. A to je všechno. A u příštího dílu naslyšenou. Mějte se výborně.